tady s lidi. Takže zase Idas. Ano, zase jsem to já, váš skvělý Idas. Nevím, jestli jsem zrovna skvělý, ale takhle. Jsme už po druhý na obrazovce a no, je to neuvěřitelné. První díl vlastně ještě nezačal. Toto je takový díl, který nazvu... Vy máte na výběr. Ano, je to proto, že vy máte na výběr. Jestli se bude točit v Minecraftovej modpack, který je Feed the Beast, nebo jestli se bude točit normální Minecraft, nebo jestli se bude točit WoWko. Jestli nikdo neví, co je WoWko, zkráceně World of Warcraft. Máte čas na hlasování do 20. března. Ne, dáme to takhle. 20. březen je moc pro mě dlouho, takže to dáme do 10. března. Máte možnost, napište mi do komentářů, napište jen WoW, jakoby World of Warcraft, Minecraft nebo Feed the Beast, FTB. Minecraft normálně a WoWko WoW. Takže byl bych rád za vaši podporu, kterou mi byste mi dali. A jsem rád za každý like, odběr či koment. Už je to neuvěřitelné, ale mám dva odběratele. Není to neuvěřitelné, ale je to super pro mě i pro různý. Mám teda natočený první díl Minecraftu, akorát, že bohužel mi nejde se stříhat, protože moje dva movie studia mi nejdou vůbec, nevím, co se s tím stalo, budu muset nainstalovat nový, takže fakt chvilku to bude trvat, než se vydá nějaký video, takže vám dávám čas do 10. abyste mi dali vědět, co chcete, protože jinak, jestli nechcete ten Minecraft, tak já ho klidně smažu. Takže toto je tak jako další video, který vy máte na výběr. Je to to, že vlastně si vyberete, co chcete, aby se hrál. Pak můžeme dál do toho začlenit třeba Shake of Fidgets, což je online hra, na který mám 111 level a takhle dále. Takže prozatím se s váma loučím, vím, že toto video nebude moc dlouhý, protože to je takový zase informační video. Budu rád, když mi s tím poradíte, co mám hrát, protože bez vaší, když vy mi nenapíšete, tak to nemá cenu hrát. Ale samozřejmě, že 100% natočím nějaký to video, jestli mi tam nenapíšete nic, hold se prostě budem natáčet i Minecraft, i Feed the Beast. World of Warcraft, hold, toho musíme odstranit, tím pádem, když tam nic nenapíšete, můžete hlasovat na toho 10. března 2013, ukončuju hlasování přesně ve 15.00. Takže to bylo jen tak na úvod, děkuji vám, že jste se na první video dívali, jestli ne, určitě se na něj koukněte. A jestli se vám video líbilo, dejte like či odběr, nebo pěkný koment. Děkuji vám za zhlédnutí a mějte se fanfárově.